slavní muži ne... Buďte slavní, ano, na slavní, no tak se sem a vyvaljeme. Každou svý jako vozy zej... Zatím si dáme od Teresky aspoň půlku, třeba to stihnem. Možná trošku pokrytecký z mýho pohledu, holky tohle nechtějí. Ani chlap by tohle nechtěl, ne? Dobrý, tak jsem to řekla zase jak debil. Jako Kingdom Come? Ne, nestihne, jak to? Jo, ne, tohle viděl. To je škoda zrovna, že? Sranda. Úplně. Holky, které jsou svině, tak tohle využijou. Jenom rychlej úvod. Máme tady novou sérii vztahový skibidi, kde se budeme zabývat vztahovými otázkama. Jmenuje se to tak z recese, aby... Hej, ta terka je tak krásná. Jako tahle. Bude nadnesený. Pravidelně tohle budu vysílat na Twitchi, takže pokud vás to zajímá víc do hloubky, tak určitě přijďte na stream a taky mi můžete napsat, který den by vám vyhovoval nejvíc, kdy se to má vysílat. A to je vše, užijte si video. Takže já jsem si sepsala 10 tipů, jak já osobně si myslím, že je fajn zaujmout ženu a co si myslím, že může fungovat a je to můj subjektivní pocit. Třeba budou lidi, kteří to mají trošičku jinak, ale tohle je něco, co si myslím já. Dobře, prvním bodem Takže tu mám banán! Něco svýho. A myslím tím, jakože mít nějaký svůj zájem, nebo nějakou vášeň, nebo něco, čím se zabýváte, nebo něco, ať už koníček, nebo práce, nebo něco takového, ale mít něco svýho, do čeho ten chlap vkládá energii, do čeho prostě čím žije, se rozvíjí a nebo něco takového, ale nebo tím, jakože mít nějaký svůj zájem, nebo nějakou vášeň, nebo něco, čím se zabýváte. Já mám rád banany. Ať už koníček, nebo práce, nebo něco takového, ale mít něco svýho, do čeho ten chlap vkládá energii, do čeho prostě čím žije, kde se rozvíjí. Stream! Co mu dělá radost. A já si myslím, že chlap, možná můžete potvrdit třeba i naopak, jestli to mají muži taky, tak jo. Že chlap je... Žena by měla mě dát něco svého do píčí. Moje žena nemá absolutně nic, vole. A teďka začal chodit teprve do práce. A teď, píčo, teprve má něco a to je jakože práce, což neberu jakože to. Ale aj něco ve volném čase, protože píča, já mám toho tolik. Že nevím, co dřív. A tam už byl. Já prvně do řiti, potom do pusy vždycky. Nejvíc přitažlivý v moment, kdy se věnuje něčemu, co jeho baví. A teď to je úplně jedno podle mě, co to je. Viděla jsem někdy jako, že je 10 z 10 to je druhý. Sbírá... Terko, čemu se věnuješ ty ve volném čase, no? To jo. Protože fakt, hej, ta terka má pravdu. Tady tahle. Oba dva musí umět něco svýho, co buduje, čím se zlepšuje, co ho baví. Nebo naopak jako chápeš. Dáme si aj Man s prášečkama. Já vláčky a zajímá se o vláčky. Říkám ne, jakože ať se zajímá o vláčky, já nemusím mít ten samý zájem, ale líbí se mi, když má prostě on tu lásku a tu vášeň k tomu. To se mi líbí úplně nejvíc. Třeba milenka. No, tohle ne. Bere se i čtení knížek. No jasně, proč ne? Já si teda představuju něco jako kontinuálního, čemu se věnuješ třeba často, furt a takhle. Je to super. V moment, kdy se ten člověk věnuje tomu svýmu zájmu, tak mi přijde nejvíc vzrušující. Nejvíc sexy mi přijde v tu chvíli, kdy se věnuje něčemu, co on miluje. Jde o to, abyste nepřišli z práce doma dalších 6 hodin nečučili do televize, tak. Takže, druhý tip, když se ten člověk snaží posouvat neustále a jde mu i o nějaký seberozvoj. Nemyslí si, že všechno ví nejlíp, nemyslí si, že... S tím mám taky problém, já jsem ještě nejedl dneska. Už je jako ustálený a takhle, ale furt a neustále se snaží posouvat a neustále se snaží vzdělávat a pracovat se sebou. Nepovažuje sebe sama za jako hotovýho kompletního už jsem to já. Ale snaží se furt pracovat třeba nějakým způsobem. To taky moje žena nedělá. Se považuje za hotového člověka. Jak se nerozvíjí, že jo? Kurva! Sorry. Ale už to jde ven, takže mi bude líp. Se sebou, že to není tak jako teď se zabedním a takový jsem a jiný nebudu. Zájem o sebe, zájem na sobě pracovat, mít nějaký ambice a tak. Líbí se mi, když ten člověk má nějaký drive. Líbí se mi, když se snaží... Hej, nehledá terka náhodou kluka?
tahle z videa, že dělá takový, ona dělá nábor, pozor. Samotnou motivují lidi takový a chci mít ve svém okolí třeba takový lidi. Jo, progres a nekonzervovat se. Jo, přesně tak. Třetí tip, mně se líbí proaktivní přístup. Schopnost vést a schopnost rozhodovat. Je to možná trošku pokrytecký z mýho pohledu, protože já nejsem moc proaktivní a nejsem moc rozhodná. O to víc to oceňuji u té druhé třeba polovičky nebo u té druhé strany. A třeba je to něco, na čem pracuju. Snažím se na tom pracovat, jo, ale myslím si, že většina žen je trošičku víc na té submisivnější stránce a právě proto většina žen ocení ten proaktivní přístup i u chlapa, protože pak, když jsou oba dva slyšíte to video vůbec? Tak je to docela paseka, si myslím. Ocení třeba tu pevnou ruku trošičku a tu iniciativu a umě to rozseknout, no. Je jako fajn by to bylo na obou stranách samozřejmě, jenom třeba já s tím mám problém upřímně. Ocením, když ta druhá strana to dokáže rozseknout a já mám mezi tím čas se to třeba učit pomalu. Ten pojem hodnej kluk, jak to furt tady zaznívá, tak jako i z tohohle pohledu prostě nebejt jako úplně podřízený furt tý ženský nebo nepodřizovat se. Ale... tohle by měl fakt tady u tohohle být Patrik. Já mu napíšu, co dělá. Yes. Říct občas, jako já bych chtěl tohle, ne? Já bych šel... Máš pravdu. S tou poslední zprávou, jako. Ale tak my ho to musíme naučit, čet. Mám rozhodnout, vést, být ten jako občas prostě s tou pevnou rukou, nebo jak to říct, ne doslova, že ji jednou natáhneš, ale víte, jak to myslím, no. Pojem hodný kluk je hrozně misused. Amen. Amen. S tím se pojí i čtvrtý bod. Nenechat sebou zametat. A tohle s tím podle mě souvisí s tím dojmem, jakože já jsem moc hodnej a proto mě nechtěj, že jo. Ta holka vycítí, když s tebou může manipulovat. Ta holka vycítí, když si s tebou může dělat, co chce. A holky tohle nechtějí. Já si myslím, že ani chlap by tohle nechtěl, ne? Že když cítíš, že chlap, jo, můžeš zametat, ty chceš si klekni, kurva. No a právě a dělej, co máš. Tohle využijou. Vycítěj, že se s tebou dá zametat a využijou toho. Tím zase neříkám jako bejt na ničůr, když se ti něco nelíbí nebo tak. Najít v tom ten balans, prostě nenechat si na hlavu, stát si za svým, budovat to sebevědomí a prostě mít hrdost a nenechat se sebou zametat. To je něco, co myslím si, že holky chtějí. Mít svůj názor, no. Nepodřizovat se ve všem, jakože neměnit svůj názor na základě třeba toho názoru jejího. Nebo vyhejbat se konfliktu, upravovat věci na sobě, aby se třeba něco nestalo, aby náhodou se na mě nenaštvala, aby náhodou se mě nestratila. Já bych nemohl. Ztratíte, podle mě. Upravovat proto své už chování, mám který je OK, takhle to myslím, jo. Chce to prostě balans. Nebejt takový poskok, no. Bejt jí rovnej, ale respektovat jí. Já při vybírání partnerek ve vztahu... Jak já můžu být rovnej, čet, když jsem celý nakřivo? Set story. Tak už vždy vyrazil teorii, že pokud se té holky musíš jakkoliv omezovat ve smyslu kontrolovat své chování, nemůžeš být sám sebou, tak okamžitě pryč. Pár jsou 2. 1 plus 1. Není to 0,7 plus 1,3, ani 1,5 plus půl. Prostě 1 plus 1 funguje dlouhodobě ve vztahu. Moc hezky řečeno. Přijde mi to jako póza, jak se furt podvoluje, tím pádem ji neznám. Jo, to je dobrý point, no. S tím souvisí další bod, na nic si nehrát. Já většinou mám ve středu dlouhýho čuráka. Špatný vtip. Dělat ze sebe nikoho jiného, taky si myslím, že to ten člověk vycítí, nebo minimálně já jsem to vycítila. Ona je to hrozný klišé říct, jakože buď sám sebou a buď takový, jaký seš, neměň se kvůli nikomu. Samozřejmě tam jsou věci, které na sobě můžeš měnit a které můžeš měnit. Můžeš být lepší sama sebe, hrát si na něco, mít nějakou masku nebo dělat ze sebe něco, co nejseš, tak je hrozně kontraproduktivní. Vždycky to ve finále vyjde na povrch a ten člověk to vycítí. A přesně tak. Čet, nemůžete mít na sobě masku, když se bavíte se slečnou. To nemyslím masku jako třeba tu, jak já jsem tady kdysi měl, ale prostě masku. Nemůžete si hrát na to, co nejste, protože když si hrajete na borca a nejste borec, tak to nedělejte, kurva. Protože jsem si vždycky byl sám sebou a na to jsem zbalil skoro žádnou, ale byl jsem sám sebou. Čili nikdy jsem se nepoddal tím, že jsem říkal to, co chce slyšet, jenom abych ji zbalil. Dobře, možná první rande, abych se zalíbil, pak už jsem měl v píči.
Kurva, co je, nefunguje internet. To hrozně odradí od někoho, když se třeba mě snaží oslovit nebo se mnou komunikuje a teď tam máš tu masku a není to třeba přirozený ta komunikace, nebo je to takový, je to divný ta komunikace, cítíš to z toho člověka, když ze sebe dělá něco, co není, každý má občas masku, to neříkám, určitě jo, to, jako tomu nerozporuju, ale když jde o to seznamování a tam jako pušuješ něco fakt diametrálně odlišného, tak Takže klub moc hodných kluků je v žití, nemají být moc hodní a zároveň se nemají přetvařovat, že nejsou. Já neříkám, že nemají být moc hodní, ne, to není jako, že Jako chat, být kluk v dnešní době je hardcore. A být hodnej kluk, tak je ještě víc hardcore. Že ty jsi hodnej a jsi třeba hodnej tím správným způsobem, ne, že každému lezeš do prdele. To si, tak to nemyslím. Ale jako být kluk v dnešní době a chlap je vlastně celkem složitý. Dřív prostě byli chlapi. Dneska jsme kluci třeba do 20, do 30, bych to tak řekl. Takže kurva. Ne jako momentálně do 30, ale my budeme kluci do 30, ta naše generace, jo. Takže prostě bejt hodnej kluk je v píči, protože, vole, existuje Instagram a sociální sítě. A hodnej kluk seš tak možná tvoje první 2 vztahy, další 2 vztahy na to ten kluk celkem mrdá, nebo další vztah na to celkem, no to už by měl být ten zdravý vztah, ale bohužel v dnešní době jsou víc prostě kokotů kluků a ty když jsi hodnej, tak zase si tě nikdo nevšimne, ale nemůžeš být zase úplně ten podlízák, chápeš? Já teďka beru toho správného hodného kluka, který je hodnej prostě správně, ne že je, vole podlízají, vole, všecko na všechno kývne, všecko jí udělá. Takhle nefunguje hodnej kluk. Hodnej kluk jí správně by měla i nastolit trošku pravou tvář té holce, protože ona už sem tam taky má trošku posunutý vnímání. Což neříkám, že každá holka tak, ale prostě hodnej kluk v dnešní době je být těžký, protože hodnej kluk je naučený být sám celkem. Hodnej kluk ani nemá takový úplně tendence se aj ve finále snažit o tu holku. Když vidí, že ta holka nemá taky snahu se dát dohromady. Protože už je tak zničený z toho všeho, třeba z těch předchozích stavů, že prostě proč já se tady budu kurva snažit, proč mě jednou nepřijde holka, která se taky trošku bude snažit a budu vědět, že s ňou to má kurva cenu. Ale já prostě nebudu věřit holce, nebo nebudu věřit tomu, že to s ňou má cenu, když sama nechce a dneska byla na rande se mnou a zítra jde na rande třeba s někým jiným. Budíš, je to doba seznámení a tak, dobrý, beru, ale prostě, anebo jinak to chci říct. Když jde třeba, chápeš, dneska byla na rande se mnou, no a řekne ti, no večer jdu s holkama do baru, toto. A ty OK, no a když se uvidíme, nedáme někdy zase kafe, třeba za týden. A ona, jo, uvidím, jak to, já toho mám teďka moc. Jediný, co ona kurva má, tak je buď škola nebo práce a chodí kurva do klubu. A nenajde si na tebe, vole, půl hodiny, protože tobě jako klukovi by stačilo půl hodiny jenom to skurvený kafe, abyste se zase dali do řeči. Chápeš? A když ani ten kluk tohle nevidí, tak vole, tak proč já se mám snažit, proč já mám dolízat, proč já jsem ten hodnej, když ona prostě nechce být hodná. Když ona nechce být prostě ta, že abych se o ní snažil, chápeš? Nejhorší jsou ti, kteří ti to úplně vpálijou, který jim je absolutně jedno, vole, že to třeba nějak blbě vypadá, jo, a že ti na féra řekne. Já večer jdu s holkama pít, víš jak? Jo, jsi na rande, kurva, nebo na prvním, na druhým, jo. A ty jako, no, OK, však běžte, učíte si to. Jo, ještě řekneš takový ten jakože nenápadný joke, že já bacha na chlapce, jo, a to je všecko. Jo, nemusíš říct jakože takový to, že je jenom moje, ne, to ne, to prečet. Chápeš? Ale prostě proč já, vole, já nevidím to, že mi ta holka za to stojí, když vidím na ní, že já jí za to nestojím. Ani za tu půl hodinu příští týden, vole, kafe. Tak prostě jak chceš být hodnej, nebo jak si chceš najít holku?
Nestěžuji si na své životní situace, ani neříkám životní moudr. Jenom říkám, že holky jsou v dnešní době kurva náročný. Jsou piča princa na bílým koni, vole, který má pičo všecko drahý, vole, každý oblečení a obyčejnýho kluka, vole, třeba mě, si ani holka nevšimne. A já se nedivím, jo, já vypadám jak čurák, oblíkám se, vole, obyčejně. Já neříkám, aby si mě všímala, jasný, že si všimne toho, než mě. Tak je to i holky, radši si všimnu pěkné holky, než hnusnější holky, to je jasný, vole, to tak prostě funguje do píči. Ale jenom říkám to, že holky jsou prostě náročný. A teď, když už v tom vztahu seš, tak chce po tobě prostě věci nereální, anebo všecko na tebe svádí. A ty, když jí třeba řekneš a uvědomíš si, že hej, ale prostě tohle fakt není pravda, prostě měla by se zamyslet, měla bys mít sama svoji sebereflexi. Řekneš jí to v klidu, neříkám, že po ní budeš řvat a kopat jí do tlamy. Prostě měla by se zamyslet trošku sama nad tím naším vztahem, nad naší situací, jak to prostě mezi náma je, jak to mezi náma funguje a dívej se, že prostě ty fakt tady mluvíš prostě nějakou nepravdu. Já jsem udělal tohle a ty stejně nebyla spokojená. To už je zas to podlízání. A když jsem to neudělal, tak stejně nebyla spokojená. Tak co teda chceš? Normálně se jí chce na férovku zeptat, co teda chceš. Ona řekne, já právě nechci kluka, vole. Chci, vole, prcat každý týden s někým. Tak běž. Mě je to úplně upíčí, tak běž. Já prostě jako holku nemůžu nutit být se mnou, ale tak proč v tom vztahu chci třeba zůstávat do píčí? A běž, já ji nenutím, to je dobrovolný. Dobrovolná, vole, souhra, vole, duší, všeho, vole, smlouvy prostě. Fakt dobrovolná smlouva, vole, je prostě vztah. Pár. Chápeš? To není, vole, tvoje matka, že, vole, ta tady bude vždycky, vole. Je to dobrovolný. Ale kurva, oni si to asi neuvědomují, tolikrát se v tom drží, tolikrát ti neřeknou, co je špatně, jenom po tobě píčujou. Nevím, být hodnej kluk je prostě dneska těžší, než být zmrt. Protože být zmrt, vole, tak máš buchtu, vojedeš a stejně tě chce furt, protože ty o ní nemáš zájem, tak ona tě chce, chápeš? To je takový to, jak se říká, čím méně budeš ukazovat zájem, tím víc je bude chtít, prostě. Zakázaný ovoce nejvíc chutná, víš jak, nebo nejlíp chutná, nebo jak se to říká. Takže ty, když jí řekneš, hej, prostě kotě, bylo to dobrý, ale já nevím, jestli jsou připravený, když jí to řekneš slušně, když jsi slušný zmrt. Ne, že prostě, byla to prostě na jednu noc, čau. Tak to tě asi chtít nebude, ale když jí to řekneš stejně slušně, že hele, kotě, líbilo se mi to, bylo to s tebou super, ale potřebuju čas, chápeš. Tak ona to bude vyklepaná, to tak doma, a úplně, ty vole, však je to jenom zmrt, který ti to jenom pěkně řekl, ale a kamarádky, vyser se na něj. Stejně by byly ty kamarádky úplně stejný jak ty, ale to je jedno. Vyser se na něj a ty, kdy už mi odepíše, kdy to, přitom šuká už další. A až nebude mít co šukat, tak se ti ozve. A ty jsi stejně tak blbá, že se s ním kurva vyspíš. No to je jedno, ale říkám, že hodnej kluk prostě je těžký. V dnešní době. A najít ten balans a najít tu přítelkyni, která ti stojí za to být hodný kluk. A neposlat do prdele tak, jako ona posílá tebe, vole, chápeš. Jdem dál. Ty vole, já tady kurva, s usínáním. Já tady, vole, radím prostě chlapům. To musím dát na YouTube, tenhle proslov, kurva. Sice to nedávalo moc smysl, ale to nevadí, jsou nemocnej. Tvářka. To není přetvářka, já říkám budujte svoje sebevědomí. Budujte svoje sebevědomí, to je něco, co můžeš na sobě zlepšit a změnit svoji verzi k lepšímu, svoji vlastní verze. Budujte svoje sebevědomí, abyste si stáli za svým názorem, abyste měli hrdost. To není měnit se a přetvařovat se, to je pracovat k lepší verzi sebe sama. I mně se strašně líbí, jak jsem tam někdo v tom hledá něco, co tam vůbec není. Jo, já se snažím jenom pomoct, vole. Ty jsi zase zmínila ty hodné kluky, to si právě neměla dělat. Já to zmiňuji naschvál, aby se v tom někdo našel, protože každý
stream sem někdo přijde, že je moc hodný a proto ho holky nechtějí. Můj 6. tip. Mít schopnost dát ego stranou a ukázat trošku zranitelnost a emoce je něco, co mě zaujme na člověku. Nebo co si myslím, že imponuje více ženám. Mít tu schopnost prostě to ego dát stranou a ukázat to nitro trošičku, no. Nikdy jsem tank. V moment, kdy se seznamuješ s... Tady. To u nich neexistuje. Já nechci, lebo jsem kokot, takže jsem výjimočný. S někým a chceš vést romantický vztah, tak tam si nemyslím, že ego má co dělat, jako upřímně, nebo já to nedávám. Ne, fakt to nedávám. Když nevycítím z toho člověka, že tam je nějaký nitro, nebo že mi neukáže ani hovno z toho nitra a má furt to ego, teď jsem si přesně vybavila člověka, na kterýho to sedí, tak já od toho člověka nezavadím ani pohledem. Přesně takového člověka jsem znala, on o mě měl zájem. Nikdy mi neukázal ani ťuk z toho, jakože by byl nějaký trošku citlivý, nebo že by... Ne, všechno to bylo jenom ego a hra a to uměle vytvořený ego. A já vím, že ten člověk někde to nitro má, ale prostě on nikdy ani ťuk, ani prostě ho neukázal. Otázka zní, co si ukázala ty od toho. On jí neukázal ani hovno. Čet! Já chápu, že to nemůžu brát doslovně, ale když chcete zbalit terku, musíte jí ukázat hovno. Kus sám sebe, chápeš? Ne, sranda. Toho se odvíjí vše. To zní hrozně, jakože co jsem já ukázala. Já právě, že nejsem člověk, co ti skočí na to. Já nejsem člověk, co ti skočí na tu hru. Já jsem právě, že člověk, co se baví. Já nejsem člověk, co s tebou hraje tu hru. Já se to furt snažím probourávat, totiž vždycky. Dobrý, tak jsem to řekla zase jak debil úplně. Já jsem právě, že ten člověk, co nehraje s tebou tu hru. Já jsem ten člověk, co se furt snaží to probourávat a furt se snaží najít ty kličky, jak se k tomu člověku dostat. A ten člověk, když furt mi odpovídá s tím egem, ne tím jeho nitrem, tak jako je to těžký, no. Proč neukázat nitro někomu, kdo se ti líbí a s kým chceš něco mít? To nedává smysl samo o sobě. Přesně tak. Chápu to u nějakých jako vzdálenějších. Hej, reálně, já jsem se asi zamiloval do terky, neříkejte to mojí, vole. Kolik je let, vole? Kolik je let? Píčí, kolik je let? Kde to zjistím? Na Twitchi, ne? To já jsem na Twitchi nebyl tak dlouho, že už ani nevím, jak se to jmenuje. Tady, já už sleduju, vidíte? Kolik je let? O službě, rozvrh. Terka to má fakt dobře udělaný ten stream. Kurva, kde najdu, vole, její ten? Tady. Londýnsko-česká streamerka. Kde to je? Něco o mně tady bude, ne? YouTube. Počkej. Neříkejte to mojí, jo? O mně. Jsem holka z Prahy. 6 let v Londýně. Kočkoholik. Jsem umělecky založená, hraju na klavír, zpívám. Bez nějaké formy sportové se neobjevuju. Ráda se bavím a to nejen s kočkou, ale hlavně s váma. Kurva, ona tady nemá kolik jí let. Já to zjistím. Já odteď jsem se stal její největší stalker. Teresa Boruchová. Češka už v Praze. Twitch streamerka. Já si nemůžu vidět její Instagram ani. Já jsem se do ní asi fakt zamiloval, čet. Ty vole, to je v prdeli. Tak asi nic. Si to nezjistím. Ještě Wikipedie možná. Já, tady to je. Co? Jí není 16. Po 2 letech brouzdání po internetu.
Konečně odhodlala založit si svůj vlastní blog. No. Ale to furt není její věk. Ale můžeme vědět, si podívej na rok vydání to. No však už mi to napadlo. Je to ona vůbec? I'm 18 years old. 2014? Podklady pro rozhovor 2024. Ale 2014 je první komentář a bylo jí 16. To je kolik? Doufám, že je na zajíčky. 16 plus chat, pomožte mi, 6, 4, 2024. Takže 10 let. Takže 26? Ty vole, to už je na rodinu. Já jsem připravený mít rodinu. Doufám, že chce mít dvojčata, jako já. Chlopečka a holčičku. Čak 2014, 2020 je 6 let, 2024 jsou další 4, takže 10 let. Jo, já si napíšu, až budu slavnější, teď si mě asi ani nevšimne. Kurva. Vztahu a vzdálenějších jako vazeb někde, ale Ty jsi úplně husband, jako že jo? máš o někoho zájem a usiluješ o něj, tak Ne, nedává ale ona je smysl, aby maličká, si- ona by se ke mně hodila. Kolik měří? Dívej, já od ní najdu všecko. Výška. Chodit po skle 340 metrů. Ty vole, ta je vysoká. Ty vole, kolik, hej, oni nejde zjistit nic. Prostě nic. Ale ona je maličká. Víte, jak to vím? Já vám to ukážu. Já vím, jak to vím. Hej, já úplně stolkuju, ty kokot. Dívej. VB je na freeze. Dívej, tady, ona byla. Nepoznal jsem ji, reálně jsem ji nepoznal, ale potom mi bylo řečeno, že je to ona a já, ty. Já jsem tam celou dobu čumil. To tak jsem tam čumil. Tak už to začíná. Šílenou věc a to turnaj influencerů ve vybíjené. Přes 20 influencerů mi na to kývlo, tak se pojďme podívat, jak to vlastně dopadlo. Okusí, jaký to je být Dívej. sportovec, protože dnes Hlavně ona to tam úplně, ona to zahrála všecko jak pán. Dívej, kde je? Mikýř zase chytá. A Rob nevím, co tam zkouší, ale hodně se válí a teď. Tady je, to je Terka. Taky bych to neřekl, teda myslím, anebo je to tohle. Tohle je Terka. A tohle je tohle je Ty Bláho, takže počkejte. Ty Bláho. Vicky. Dobře. Ty Bláho. Víč, Ty Bláho. Výška. Ty vole, on je myslím zrovna celkem. On je zrovna, myslím, celkem vysoký. No nevadí. Čili. Stojí dál. Víš jak? Víš, toto by. Koho bych tam přirovnal? To ten je blíž, nebo to ten je blíž kameře. To ona nebude vysoká, ona bude jen tak 170. Tahle je si myslím celkem vysoká. Tam má tak 175. No a Terka je drobínek. Potom bude hrát tady. Kde? Tady je. Terka. No, dívejte, ona je malinká. Čet, jak to změřím, kurva? Vypočítat, dá se to nějak podle pixelů nějak vypočítat.
vyděláváš těžké love přes Vinted, to je super. Já si myslím, ty vole, to je se těžko. Ale že je majinka, že jo? Je malá, je podle mě je nižší než já. Tak já jsem hlavně takový ramenitý, vole, takže piča, bych vedle ní vypadal jak gorila, víš jak. Vzadu nalevo, však tohle je terka. Terasa Blueberry. Vzadu nalevo, jak myslíš to tu? Ne. To tu. A jo, no to vypadá úplně. To vypadá, no. Ale úplně. Kvůli tomu, že je tam Charmy sama. Počkej. No, tak mohlo by to naznačovat. Noustříh. Je to Kurva, kdo je to zapíču se? To zjistíme, nebojte. kvůli tomu, že je tam Charmy sama. No, tak mohlo by to naznačovat. Je malá, čet, tady to jde vidět, ještě je před ním. Ty vole. No nic, jdem pokračovat, no, ale já se na to video nemůžu. Aby to ego tam furt hrál, jako aby furt jednalo za tebe. 7. bod, tak je komunikace a zájem. Já jsem schopný komunikovat o čemkoliv. A i o problému ve vztahu. Problém je, že moje přítelkyně to neměly ani jedna a nemá to do včílku. Takže my prostě jsme s jistérkou souzení. Ukáž, kolik jste jistý prostě. Já jsem viděl ty dotace, nebo jak to je, ale ta soutěž. Prstínek. Klamira, je to dobrý? Co si myslíte, že k ní hodí? Stříbro nebo zlato? Poslouchat opravdu a reagovat na to, co říkám. Ne každý to Podle mě není moc na zlato, ale nechci. Tohle tady nechci rozvíjet. Kdyby náhodou. To někdy viděla to video. dělá a mám pocit, že to je jedna z těch věcí, co si myslíš, že je taková samozřejmost, jo, tak jako to každý ví. To je stříbro, ne? Toto. Nebo zlato. Terko, natoč se dám trošku. Ne, nemyslím si, že to je normální a ne každý tě vyslechne a ne každý tě fakt jako poslouchá. Já jsem třeba přítel, který fakt umí naslouchat. Je to sice divný, že já, který furt taková tlučhuba, která furt tluče hubou, umí naslouchat, je to divný. Ale umím. Fakt umím naslouchat. Umím, si myslím, že celkem aj poradit, nebo chci vždycky poradit slečně. Nebo jako ne slečně, ale chápeš. Jej, skřínce mohl zavřít. Musíš nakoukat videa a zjistit, co na sobě nosí. Tak jo, tak já. Hej, teďka serem na Kingdom Come a jdem se dívat na terčiny videa. A prostě musím to zjistit. Ne každý chlap To je stříbro, ne? Víš co? Hej, jak já to všecko vím. Teresa Blueberry klavír. Takhle to zjistíme. Chat. Chápeš? Kdy hraje na klavír? A ona hraje bez prstínku. To jsem si myslel. Ty vole. Chápete to? Ten večer, kdy já řeknu, Terko, prosím tě, zahraj mi. Takhle jdu s pivem, takhle jdu s vínem, takhle jdu s vínem. A ona hraje. 2 svíčky, no ne, s pivem bych šel asi tak a tady 2 svíčky. Sirky v puse, takhle jdu s pivem, takhle, jak se nosí víno. Já nevím, prostě takhle jdu. Terry, hrej, prosím, zahraj. Takhle jdu tam na to piano, jestli tam je prostor, teda nevím. Když tak jich vypalí po nějaký ten. Jo? A prostě, a tady máš vínko. Uděláme si pěkný večer. Zapálím 2 svíčečky. Dej blíž mikrofon. Sorry. Prostě tak.
nesu pivo, chtěl jsem jakože tak, ale já v Kriglu ho moc nepiju. Takže nesu lahváča, tady tak. Tady tak nesu lahváča, tady tak, 2 svíčky, jo? A tady víno. A tady, prosím tě, uděláme si hezký večer. Zahraj mi na piano. A já už z té kuchyně. Takhle to vínko, takhle jí ho tam položím, takhle si položím toho lahváče. Položím 2 svíčky. Takhle je tam zapálím, sirky v puse. Udělám. Chápeš? Hodím do píče, nevím kam, třeba tam má koš. A nebo jako nemuselo by to být u ní, víš jak, mohlo by to být tady klidně, bych jí koupil piano, vole všecko. A takhle tam mám to pivo. A takhle tam jenom sedím. Ona to víno, ona tam hraje, jo. Tam prostě jakože, představte si to. A tam hraje. A já tam jedu. Ach, Terko, já tě tak miluju. Jsi krásná, lásko. Hej, čet, ale to je jí prdel. Mě by fakt nevadilo se na ní koukat celý večer, jak hraje. A to teďka true věc. Fakt. Mě by se to líbilo. A mě ona hraje pěkně, prostě nádherně. Ty vole, já to nemůžu. Krna, volej. Ty jsi jak 13letá holka, co si vymýšlí ten její vysněný romantický život. Spíš jak 13letý borec, co si myslí, jak všecko bude podle jeho plánu, podle toho snu. Terko, ukáž mi prstýnek. Kolikátku má myslí, to je ten prst. Já nevím, podle mě Terka není na nic jako tak drahýho, ne? Ona má ráda takový obyčejný kluky. Hlavně ať je s ním sranda, ať ju vyslechne, podle mě. Jako ona to sama tam, víš, jak ona ti dala vlastně návod. Ale ona by si zasloužila tenhle nejdražší. Ten by slušel. A ona má hnědý oči, ne, myslím. Tak, hej, no má, že jo. Říkám, možná to je i naopak, nevím, můžete se vyjádřit? Má hnědý oči, ale... Tak to by asi tenhle, nevím, no. To něco, počkej. Snumní prstínek k hnědým očím. Ty vole, tenhle možná, že? Ona je jakože blueberry, chápeš, takže trochu té. Za 40 klacků. Ty vole, 2 výplaty, já to ušetřím. Já nekoupím auto, ale koupím mi prstínek. Kurva, no. Plastový bombonek. Teda plastový prstínek. No, jestli není náročná, se neurčuje podle očí, ty bla. Já vím, že ne podle očí, ale já prostě, jak holce pasuje něco k očím, tak já úplně teču prostě, jako fakt. Já chápu, že vy tomu rozumíte víc, já ne. Ale prostě, jak vidíš, prostě oči, ani úplně k těm očím sedí úplně zbytek. Nemyslím oči jako kozy, jako samozřejmě, když k očím sedí zbytek, tak je to taky krásná, ale už se chytá každého stébla a snaží se vyluštit, co by k ní šlo. A víš, jak mi se líbí i třeba, jak ona tam na ten streamu chodí oblíkaná, prostě, jakože šaty, víš jak, brýlky. Ona je to fakt... docela rare, takže komunikovat se zájmem, mít zájem třeba sám od sebe a poslouchat opravdu a reagovat na to, co říká. Já jsem vždycky měla problém a já jsem mu říkala, ale ty mě nevnímáš, ty mě neposloucháš a on mi slovo od slova zopakoval, co jsem říkala, ale třeba nepochopil nějaký nuance nebo tak, Já, všecko, ne říkám všecko, počkej, zase nejsou takový profil. A všecko, co holka řekne, tak to já překládám v hlavě a vím, nebo myslím si většinou, že vím, proč co řekla. Že si v tom najdu tu jejich mapu prostě celkem.
celkem. Myslím si, že celkem to umím. Neříkám, že to umím, třeba mi to nejde, třeba bych s Terkou pohořel, třeba by to myslela jinak, ale myslím si, že tohle mi celkem jde. Prostě pochopit, co ona tím, co říká, myslí. Chápeš? A jestli mu typkovi říkal, že neposlouchá a odvyprávěl ty slova, to právě nemůžeš odvyprávět ty slova. Ty právě musíš jí říct to, co ona tím chtěla říct. Pičo, rapér. Chápe význam, tak. Spojení okolo, přesně. Jakože je vidět, že je myšlenkama jinde a jo, slyší tě a vnímá, co říkáš, ale neposlouchá. Je rozdíl mezi slyšet a poslouchat, tak. Já nevím, jak vy si pamatujete věci, já si třeba pamatuju pocity víc než jako konkrétní slova. Když mi pak ten člověk třeba připomene tuhle věc, tak se na to nacítím znova, protože ho vnímám, co mi říkal a jako nějakým způsobem to s ním prožívám taky, že jo. Což takhle jsem jako nevždy zažila z druhé strany. 8. tip můj je... Taky se snažím všecko prožívat. Jakože s tím druhým člověkem. Ale poslední dobou mi to nějak nejde. Bát se jí dotknout. A tohle to osvětlím, abyste... Já Terka, abych se tě ne, jsou takovej. Toto je jediná moje nevýhoda. Jsou takovej. Celkem se bojím dotýkat žen. Ale myslím to jako, že když už spolu jste, tak ju prostě plesknu po té prdeli, anebo prostě ju obejmu, nebo něco. Ale jakože dělat takový ty první kroky, jako nebát se jí dotknout a tak, jak to asi tady myslí, nebo poslechnem si to spíš. Když něco řeknu? Jste nešahali na cizí holky a nezbuzovali tak u nich. Jakože nebát se takového kontaktu. Vhodného pro situaci a to, jak dlouho se znáte. Šáneš jí A právě toto mi... To bych asi pohořel. Terko, to se omlouvám. To bych asi pohořel. Protože to já těžko odhaduju. Neříkám, že bych byl to právě naopak. Já jsem strašně takovej, jakože, že dotknout, jakože... Ale teď už bych asi věděl, teď už jsem starší, asi bych se toho tak nebál. Ale prostě takový to první, jako mám to. Nebát se, tohle mi dělá celkem problém. A dělalo vždycky, jakože takový při nějaké situaci, prostě když se seznamujete, je to už dlouho, už to vypadá, že vlastně spolu jste, ale jakože nejste ofiko. Tak právě nevím furt, co si můžu dovolit a takový jakože na stehno, víš, třeba v autobuse, nebo ve vlaku, nebo na výletě za ruku, víš, nebo kolem pasu. Na toto já nevím, prostě co, toto neumím odhadnout. Pohořel jsem. Ale je to prostě, je to, kolikátej, 9. bod, to by myslím byl. No a když splňuju, ne, 9 z 10 bodů, nebo kolik typů, jo, 10 jich asi bude, no tak si myslím, že dobrý, ne, že mi s tím vlastně může Terka pomoct, že je to o té komunikaci, o předchozím, že třeba říct, že ale proč se nechytneme za ruce? Je to trapný trošku pro toho chlapa, ale já, jelikož jsou takový, že pro mě není trapný skoro nic, mě zase neberte doslova, tak prostě jo, promiň, já právě nevím, jak to máš a prostě zase komunikačně bychom to zase podle mě dohnali. Tenhle nedostatek nebát se dotknout. Ne, žádný takový. Nebát se jí. Je to prostě člověk, stejně tak jako ty. Všichni jsme lidi. Mě to baví, ale kurva. Že jo? A nebát se jí dotknout, nebát se, když se s ní jdeš rozloučit, nebát se jí, jako jí dát obětí, nebát se prostě rozhodit ruce, dát jí to obětí, nebo já nevím, když se jí něco děje, nebo se svěří, nebát se jí fakt jakože pohladit po rameni a tohle to neříkám. Takhle ne každý člověk je kontaktní, jo. Tohle to mi nepřijde jenom jako v účelu za tím získat nějakou holku nebo tak. Mně to přijde jako hezký a prohloubí to nějak ten vztah. I v přátelství je to fakt zvláštní, když cítíš, že ten člověk se tě fakt bojí dotknout. A já chápu nějakou jako počáteční ostýchavost, taky jsem ostýchavý člověk docela, ale je fajn to jsem já ostýchavý člověk, no. To se naučit a být trošičku víc bezprostřední. Kvůli tobě bych se to naučil. Ne, nebo snažil bych se. Jako tohle vím, že musím zlepšit. Tohle mi fakt nejde. Kdybych se teďka rozešel, já nemám, no, to musí jít ven. To musí jít ven.
To nemůžu tam říct. Kurva, zase mi to seklo. Píči. Tak to nebude těžký asi najít teďka ten střih. Piča, potím se jak pornoherec. Ale je fajn tohle se naučit a být trošičku víc bezprostřední s těma dotykama vhodnýma. Opět říkám vhodnýma, nebo to odhadneš, kdy je Jako nechci být takový sprosťák, ale že prej si ti svěří, víš, jak ti tam brečí a ty přijdeš a na ten její pohlavní orgán, abych nebyl sprostý, že to bude dobrý. Ne, jenom mi ta představa přišla hodně vtipná. Použít, kdy je udělat a takhle. Nebát se jí. Asi vím, co si mohu podle signálu dovolit. Jo, vnímat. Jako podle signálu vím, ale já jsem prostě takový, že se toho stejně bojím. Že já to třeba vycítím, že by asi chtěla chytnout za tu ruku, nebo jak říkala Terka, pohladit, nebo tak rýpnout třeba, že chápeš, jenom taky ten, nebo nechci, už trapnej, ale to nevadí. Ale prostě já si to stejně, víš, jako takový, mám, nemám, trošku se to prostě už ti leze ofinka do čela. No, spíš jak se potím, já jsem nemocnej, takže já se hodně potím, no. Vnímat to takhle taky. Mně se třeba hrozně vrilo a tohle není nic romantického. Já jsem jela, že jo, na tu dovču, teď z Betty, a ona mi řekla něco prostě hrozně hezkýho, že to je jedno prostě. A chytla mě u toho za ruku a já doteď, prostě mě se to tak strašně zapsalo do srdce, tohle jako to tak strašně prohloubilo to jako emoční napojení na ní, že i mě se chce brečet ty vole z toho. No prostě dělá to hodně. Já nezneužívám třeba raněné ženy, rozlišuji. Proto zmiňuji i to přátelství. Já jsem taky kontaktní člověk a nemusí to u mě znamenat hned, že jako mám o někoho zájem, ale prostě zaujme mě to u ostatních lidí. Líbí se mi to na ostatních lidech, když jsou takovým způsobem kontaktní taky. Pro mě je přirozenější teda kontakt s... Ruka. Žádný prstínek. Kurva, jak to mám teďka vědět? A jsem komfortnější, ale měla jsem za to, že to je tím, že jsem vyrůstala s tátou a s tátou jsem měla vždycky hodně kontaktní vztah a s mamkou vůbec. A mám s tím trošku problém doteď. Je fakt, že doteď dělá hodně i u nekontaktních lidí. Já právě moc kontaktní nikdy nebyl, prostě WTF, proč na mě makáš, give me space, please. Ne každý je, no. Proto říkám, že to je subjektivní opět. To je zase o komunikaci, jako vyjasnit si tohle a pak se... Tohle jsem přesně říkal, že je to o tom předchozím typu bodu, že je to o té komunikaci, že to jde vykomunikovat. Hej, Terko, my jsme si prostě souzení do píči. A akorát se musím naučit být prostej. Takže odteď, když řeknu sprostý slovo, tak. Co? Když řeknu sprostý slovo, musím se toho naučit. Ona je taková slušná, taková nevinná. Podle mě jako někdy si je hodně zanadává. Podle mě je to takový to, že prostě když se jí nedaří ten celý den, potom si skopne malíček, tak prostě kurva do piče. Jako ne, tak úplně to, ale takový to ženský kurva piči. Chápeš, ale to prostě, to je lidský. Ale jinak je podle mě strašně slušný člověk. Takže já musím přestat být prostě hovado, jakože stylem nadávat furt. Takže co za trest vymyslíme, když řeknu sprostý slovo? Můžete jako nastavit hranice jinde, tak aby to bylo prostě všem příjemný. 9. bod je být gentleman, je něco, co třeba na mě zapůsobí osobně, ale právě nebejt gentleman jenom ke mně, ale a pak na všechny ostatní srát. Mně se líbí prostě, když si to osvojí. Jasně, že ze začátku si třeba na to budeš zvykat, pokud si k tomu nebyl vedený odmala, ale když si to osvojí... Hej, chat, jako to můžu říct, že já jsem gentleman. Možná blízký kamarádi by řekli něco jiného. Ale protože mě neznají mezi cizím okolím. Ale jinak, já jsem největší gentleman. Kámo, já v práci
ze sebe možná dělám zbytečně šulina. Ale otvírám tam lidem dveře. Jo, první věc. Jsou tam pytle, většinou to má 15 kg, nebo mělo by to mít 15 kg. Vidím, jak to, že natáhne po zemi. Ukažte, já to vyhodím. Jdu to vyhodit. Já reálně jsem gentleman. Ať si kdo chce, co chce myslí, já si myslím, že já jsem gentleman. Vždycky každému pomůžu, otevřu dveře, podržím dveře, počkám s výtahem, i když výtahem moc v práci nejezdím, ale prostě. Chápeš? Nebo mi někdo řekne, prosím vás, nemohl byste tohle? Jo, můžu, jo, prostě, jako, to je spíš takové jako dobro tohle, když už tě o to požádá, ale jakože prostě tak, a i co vidím, chytnu pytel, jdu, jo, ukažte, já to vyhodím. A jo, podržím dveře. Tolikrát oni zbytečně pospíchají, ne, my jdem tím krčkem, jakože z fabriky, a já takhle otevřu dveře, jakože takhle se neotvírá, ale jakože to jsou normální dveře. Jo, a takhle to držím. Kurva, teď jsem to nemusel otvírat tuhle stranu, omlouvám se. Takhle to, že já držíš ty dveře. Oni v půlce toho krčku a já stejně držím dveře, jako co mě tu problém nedělá, hej. Zachrání mě těch 5 vteřin, vole, nebo kolik. Oni ještě popobíhajou, ne? A já klidu, já počkám, nespěchejte. Takže já jdu do práce, vidím, že za mnou jde několik lidí, třeba jdu první, ať tam, chápeš, neklíčkujem, to zase jako to, držím dveře, klidně, já nevím, 5 vteřin, jo. Neudělá mi to absolutně nic. Potkám se s kolegyňou na parkovišti, co by se už holkám nemuselo líbit, ale jako to, potkám se s kolegyňou na parkovišti, jdeme spolu do té práce, jo, kecáme. Já 2 krokama předběhnu a prosím, madam, takovej já jsem. Takže já jsem kurva gentleman. Si myslím. A zase sprostý slovo. Nik šopa. Tvojíš natolik automaticky, že to děláš ale pro všechny, nejenom pro ty objekty svýho zájmu. A jenom pro tu holku, která se ti líbí, tak jenom ty přiběhneš a otevřeš jí třeba dveře nebo jako to. Že si to osvojíš natolik, že to je přirozenost, dělat to pro kohokoliv a ne, že jenom to zapneš, když se ti někdo líbí. To, jak se chová k ostatním lidem, k ostatním ženám, jak se říká vždycky, že jo, poznáš na základě toho, jak se chová k číšnici třeba nebo takhle. Hrozně bych nechtěla být s někým, kdo se chová takhle jenom ke mně. Nezištné gentlemanství, ano, nezištné gentlemanství. Gentlemanství už ze své podstaty by nemělo být zištný, takže mně se strašně líbí, když chlap tohle to má osvojený ke všem, nejenom ke mně. I když tam jsem já, tak je gentleman k někomu jinému. Ospravedlní absenci gentlemanství, pokud máš špatný den, ale jsme všichni jenom lidi, já dokážu jako pochopit, že třeba když máš jako plnou hlavu něčeho jiného, ale zase o to hezčí je, když i v tom schonu. Já to mám jak kdy. Někdy i v tom jako skurveným prostě jakože dnu, tak někdy i v tom prostě udělám to gesto toho gentlemana, ale někdy je to prostě fakt tak, že máš úplně hlavu na spadnutí a prostě nechce se ti čekat těch 5 vteřin. No, já to fakt třeba tolikrát držím dveře 5 vteřin, tak to jako otevřu, zavřu a je to i možná pro toho člověka tolikrát lepší, ale jakože prostě rozumíte mi. Myšlenek, tak jako bezmyšlenkovitě otevřeš třeba ty dveře, víš? O to je to jako mnohem lepší pak. No a poslední věc, kterou jsem tady chtěla zahrnout, je respekt. Respekt vzájemný by měl být samozřejmě za všech okolností. Respektovat sebe navzájem. Souvisí to i s tím nasloucháním, souvisí to s tím... A já si myslím, že ten respekt souvisí prostě fakt ze vším. Jakože prostě musíš ho respektovat. Ale ono je to těžko, když ona ti nic neřekne, když tam vázne ta komunikace. Když prostě víš, že si nenechá poradit, jo. Ono třeba, já neříkám, že ten chlap nebo prostě aj ta žena někde v jiném vztahu nebo tak nemá pravdu, nebo má vždycky pravdu ten jeden, to ne, ale prostě
Je to o té komunikaci. Ten respekt je podle mě o té komunikaci. Třeba u mě si ho hodně ztrácí tím, že právě nedokázali komunikovat o něčem. Prostě komunikovat o těch problémech, toto a teď prostě, anebo nechat si poradit, jo, ty jsi to myslel dobře a oni ti na to řekli, tvé nezajímá mě tvůj názor vůbec. Tak, ale to je divný, že? Jakože já jsem tvůj přítel, tak jak tě nemůže zajímat jako vůbec můj názor? Jako rozumíš mi? Tebe by ani nezajímalo, kdybych ti řekl, že tě nemiluju, nebo jako jak to máš, jak tohle máš pochopit? To by mi mohl někdo vole říct, nebo napsat na YouTube do komentářů, jak tohle máš pochopit. A jak to máš vnímat, a jak by to někdo vnímal. Jo, já chci poradit, já to myslím dobře, říkám to v klidu, neřvu na ňu, nic. Oni řekne, víš co, sere na to, nezajímá mě tvůj názor. A já jakože, no, tak promiň. Co na to chceš? Když se ti vyjádří nebo když naznačí něco, tak respektovat. Mít respekt k ní jako osobě, brát ji jako sobě rovnou, prostě respektovat. Co dělá, o co se zajímá, jaká je, samozřejmě do určitý míry. Tvoje svoboda končí tam, kde začíná svoboda jich a tak dále. Když nevydělává tolik, To znám také. co ty, respekt. Respekt všude a ke všem. Respekt bych osobně řadil, že nejprve budu mít respekt k sobě, pak k ostatním. Jestli mám už plány vytvořené na dny dopředu a finančně náročnější, nebudu respektovat přání ty plány zrušit. No jasně, a tam je potřeba zase respekt z té druhé strany. No. Když ne, tak najít kompromis nějaký. K tomu respektu je podle mě jednou z hlavních věcí nikdy nesnižovat cokoliv, co toho druhého zajímá, nebo je pro něj důležité, i kdyby mě to přišlo nedůležité. Jo, ježišmarja, to je dobrý tip. OK, tak každý máme svoje zájmy, to je jasný a nemůže všechny zajímat úplně všechno to samý, tak prostě se občas stane, ale neschazovat, co ten druhý má rád a takhle. To se mi vybavilo, že jsem měla taková debilní hádka, já jsem měla to, že jo, exe, ale vím, že jsme se dostali do nějaký debilní Ona myslí Excalibur. je dohadovačky, že on najednou začal říkat jako, že jeho koníček je důležitější než moje koníčky, že hudba je důležitější než natáčení si a takhle. A říkám jako proč? Proč bys to říkal, nebo proč bys to vůbec srovnával a takhle? To je disrespekt. To je disrespekt, no, třeba. Držte téma a ne ublížené keci, ano, děkuji. Kámo, třeba moja chtěla, že ju baví háčkování, ne? A já hraju fotbal, jakože nebo tak jako prales prostě, tu si zahrát fotbal a dát si s chlapama pivo. That's all, jo, prostě hraju fotbal, tréninky skoro žádný, jo. A to je jedno, je to koníček. Teďka jsem začal streamovat, jo, tak je, rozumíš? Jo, ale prostě ona říkala, když ještě ve škole měla cosi, ona na umělecké škole, tak háčkování, nebo jako pletení, nebo jak se tomu říká, že ju to baví. A já říkám, ty vole, dobrý, tak to dělej. Tak to dělej, když je to baví, já ti klidně koupím ty věci na to, jako víc, já nevím, co na to potřebuješ ani, jo. Ale prostě, jo, ty nítě a toto, říkám, já ti to klidně říkám, dělej to, když je to baví, tak to dělej. Je to lepší, než čumět na TikTok 3 hodiny, tak tady něco vyháčkuj, můžeme si to tady pověsit, já nevím, no, zkus nějaký klidně lapače snů, jako pletenýho, nebo já nevím, jo, jak to funguje, ale prostě říkám, tak něco vyháčkuj a i kdyby se to mělo vyhodit, ale hlavně, že tě to baví dělat, ne? Si to můžeš schovávat a já nevím, za 10 let si vzpomeneš, co jsem pletla před 10 rokama, víš jak. Jo, tak prostě to dělej, co tě baví, hlavně dělej, co tě baví. Jo. U nás je problém, že já těch koníčků mám moc a ona nemá nic. Takže já jsem chtěl, ať něco dělá, cokoliv, co mi řekla, že ju trochu baví, tak já jsem ju je to možná taky blbý, ju do toho vnutit, jo, ale prostě jsem chtěl, jo, běž, dělej. Jo, třeba nevím, jestli baví malování, ale ukážu vám něco. Jo, prostě tohle třeba namalovala, mně se to třeba líbí, obyčejný obrázek. Se většinou líbí obyčejný obrázek, jo. Nedávno strýcovi na narozeniny, on je z Čech a má strašně rád tady Moravu, Hostýnek a toto. Namalovala Hostýnek, prostě stříce taky na takový malinký ten. Říkám, Ježíši, tak jestli tě to baví, tak tady radši 2 hodiny maluj
Když se čum na TikTok ti nic nedá, TikTok je hovno prostě. No ale prostě stejně. Já se snažím dát někomu tipy, kdo třeba plave trochu. Neříkám, že tohle je něco, co si odškrtávám u každého člověka. Prostě se snažím jenom pomoct z pohledu ženský, přiblížit, jak to vidím já jakožto ženská. Neříkám, že to je nějaký dogma a neříkám, že každý musí být stejný a každému se všechno tohle líbí. Říkám to z mýho pohledu. Třeba to někomu pomůže, třeba si z toho bude chtít něco vzít, třeba ne. A je to v pořádku. Dávám mi like, Terka, bylo to hezký video a ve většině vlastně 10 typů jsem se celkem shledal, jakože že je to pravda, mluvíš pravdu, tak to asi berou i chlapi, si myslím. Ty věci, co jsi tam říkala. Bylo to nádherný video. Chat, ale já jsem na to reagoval v díl než hodinu třeba. Terapii zdarma. Ne terapii zdarma, já jsem vám dal terapii zdarma. A taky to, že jsem se dozvěděl, že miluju Terku. A chtěl bych s ní být do konce života. A chtěl bych, aby mi někdy zahrála podvečer třeba kolem 6 na klavír. Hold, je to asi jenom sen. A víte, jak se to říká? Jak mě ten sen oklamal. No nic, jdeme na Kingdom Come, no. Bohužel. Nemám na ní, zjistil jsem to. Bohužel. Ale, když budu slavnější, anebo třeba by se k ní mohlo dostat tohle video, který zestříhám zítra, nebo zestříhám. Vystřihnu ty reklamy, klasika, Ondřej. Tak. By to bylo hezký. Kdyby se to k ní dostalo. Za prvé bych se proslavil, ale o to mi nejde. Ale viděla by aj tu zpětnou stránku. Aj tu zpětnou stránku od toho chlapa. A viděla by, jaký doopravdy jsem. Dobrý, chat, jdeme na Kingdom Come.